Klobouky, kostkované košile, vysoké boty a hudba s americkými kořeny. Tak vypadal v polovině března country bal v chorvatské Nové Vsi. Pravidelně ho od roku 2009 pořádají členky taneční skupiny Country Rebels. Začali se scházet v roce 2008 a pravidelně trénovat pod hlavičkou tělovýchovné jednoty Sokol. Rebelky se od počátku věnují tanečnímu stylu line dance, který patří do skupiny country tanců a tančí se v řadách a většinou sólově. Od druhého ročníku zpestřují pořadatelé návštěvníkům program krátkým divadelním výstupem. Letos byl na programu Limonádový Joe. Děj zasadili aktéři do domova seniorů, kde žijí hlavní hrdinové filmového díla. A opět to byla Kolaloka, která jim dodala energii do žil. Kromě dospělých rebelek se představili také malé tanečnice z místní skupiny. Nechyběla ani vystoupení dospělých se soutěžní formou line dance. Návštěvníci plesu si mohli taneční kroky country tanců vyzkoušet sami na parketě. Oddíl Country Rebels z chorvatské Nové Vsi má asi 50 dospělých členů a 10 dětí. Tím se řadí na druhé místo v České republice, co do počtu, ale i úspěšnosti na soutěžích. Asi 17 tanečníků se pravidelně zúčastňuje Mezinárodního mistrovství České republiky Czech Open v Písku. Někteří výjíždí také do zahraničí. Loni to bylo do Rakouska a Belgie.